Ahoj lidi, vítám se u dalšího videa z přírody. Jsem teďka v Novohradských horách. Je to pro mě premiéra tady, nikdy jsem tady nebyl. A je to tady docela divočina. Naplánoval jsem si vlastně výlet, by se dalo říct, na 2 dny s jedním přespáním. Naplánovat to úplně nebylo jednoduchý. Asi později popíšu, proč ty úskalí. A v plánu je teda 35 km. Dalo by se říct, že je to takový přechod, nebo že to bude takový přechod Novohradských hor, i když já jsem si to prostě zkrátil, abych to zvládnul v těch 2 dnech, protože jinak si myslím, že to je tak jako minimálně třeba na 3 dny, ve 3 dnech by se to asi zvládnout dalo. Komplikace je tady prostě doprava, veřejná doprava, dostat se sem nějakým rozumným způsobem, ale mně se to teda nakonec povedlo a teďka vyrážím z Leopoldova. Je to tady opravdu konec světa. Asi to je jeden z důvodů, proč to jsem lákal. Že jsem bez vědy, jestli tady fakt bude tak opuštěný. O Novohradských horách jsem slyšel, že jsou fakt pěkný, že určitě za to stojí se sem podívat. I když neměl jsem vytipovaný, nebo pořád nemám nějaký jako 100% pěkný věci, na který se tady podívám. No a co si od toho výletu slibuju? Takže vlastně prozkoumám ty Novohradské hory. Samozřejmě ne zdaleka ne celý, ale prostě, že to tady projdu, zjistím, jak to tady vypadá, jaký je to typ lesa, jestli je to tady hodně opuštěný, jaký jsou tady cesty, voda. S tím mi to přijde spíš vlhčí les, připomíná mi to Vysočinu, nevím, Šumavu trochu. To je hodně vysoký vzrostlý stromy, spíš takový jako prales, i když ještě teda v tom pralese nejsem žofínským, ale to je jako moc pěkný. No tak slibuju si, že to tady projdu a uvidím, jak je to dostupný, je vlastně ta doprava, jak se sem dá zajet a jestli stojí za to sem vracet. No. Aha, další rozcestí. Těch cest je tady hodně a jsou jako přijít docela dobrý kvality. Některé jsou značeny jako cyklostezky. Když jsem se díval do mapy, tak těch cyklostezek tady asi je hodně. Takže bych tak tipnul, že ty Novohradské hory fakt jsou jako dobrý na to kolo. No a z čeho mám obavy? Jaké jsou takové nejistoty toho výletu? No tak jestli tady bude něco zajímavého, když prostě tady zajímavý ten les sám o sobě, ale chtěl bych najít nějaký výhledy, nějaký prostě vrcholky, nějaký zajímavý skalky. Už jsem tam sice tady něco zajímavého viděl, ale doufám, že to uvidím víc, jsem tady na začátku. No, doufal jsem, že tady budu sám, tak zatím mi to vychází. Nikoho se nepotkal, uvidím zítra v sobotu, no. Zajímavý, Ulrichov se to tady jmenuje. Je to obývaný? Ta moje trasa vlastně povede tak z toho Leopoldova vyrazím směrem k horám, protože jsou tady kolem 1000 metrů hory, ale jsou na hranici. No a tak jako hory mě lákají, protože jsem vlastně tady neměl jiný cíl. Takže půjdu na hranici a pak půjdu po těch hraničních horách nebo kolem těch hraničních vrcholů. Směrem na Nový Hrady. Ještě by bylo hezký, kdybych teda stihnul západ slunce. Si myslím, že tak do půl hodiny bude někde zapadat. Se teďka škrábu na vrcholek, ale nevím, jestli tam bude rozhled. No. Těch rozhledů jsem po cestě zatím moc nepotkal. I když jsem de facto šel spíš teda údolím. Jsem teďka na hranici přírodní památka evropská. Významná lokalita. Vlastně ta hranice té lokality vede na ten vrch. Ten vrch se jmenuje, ještě jsem to
Ne, jak si to nepamatuju, musím se pojít do mapy. Takže jo, jsem na vrcholku. Je to tady hezký, ale mírný sklavání, že výhled není. Teďka se můžu pořádně rozhlídnout, kde jsem vlastně spal. Protože jsem sem přišel na šera. Dobré ráno, jestli jsem to ještě neřekl, tak jsem zase na cestě. Vstal jsem v 7 hodin, noc byla v pohodě. Ještě jsem teda nesnídal, takže si chci najít nějaký hezký místo. Vhodný, pohodlný, nejlíp nějakého stolečku, tak doufám, že tam, kam mířím, tak nějaký takový odpočívadlo bude. Teďka zrovna koukám, že je přede mnou takový stoupáček, asi první větší stoupák, a bude to teda přímo na tu hranici, už mi tam zbývá asi 2 kiláky. A to, měl by tam nějaký bývalý hostinec pod Kamencem. Kamenec je ten vrchol, na který zamířím potom. Jo, ten hostinec teda asi měl být na té hranici, takže konečně se dostanu na hranici a budu moct začít vlastně tu druhou část té mý cesty. Jo, doufám, že to vydrží, ale vlastně zatím jsem ještě nikoho nepotkal. Je teda teprve 9:30, bych řekl. 9:30 a jsem zvědavý, jestli teda od rána do 12 a vlastně od včerejška. Včera, když jsem vyšel, tak projel pár aut, ale tak už tady na těch cestách nic. Žádný kolo, i když třeba stopy od kola jsem viděl i tady na této cestě, na ten kamenec, z kterého jsem teďka odešel.
Jo, ale fyzicky jsem nikoho nepotkal. Takže docela... Docela ve mě svítá naděje, že jsem našel tady v České republice kout přírody. Kde prostě člověk nikoho nepotkal. To je vlastně sobota, že jo, dneska. Sobota o prázdninách. Jo, jako stopro ve všední den. Mimo sezónu tady prostě velká šance, že tady člověk prostě nikoho nepotká. Jako když bude chodit po nějakých cestičkách třeba. Mít známých, ne po těch cyklostezkách. Když zase na druhou stranu ty lesy jsou udržovaný, jo, takže se nechci říct, že by tady prostě nebyl nikdo a nikdo se tady o to nestaral. Co to tady je? S těma menhýrkama a různýma kamenama je to tady takový magický. Působí na mě příjemným až pohádkovým dojmem, takovým takovým prostě teplem domova, jakoby. Nevím, čím to je, nevím, jestli by to působilo na každýho. Ale asi ty lesy, jak jsou světlý, není tady prostě moc křoví, jsou smíšený, nebo jako kousek je třeba jahličnatej, kousek je listnatej, kousek smíšený. Nejsou tady žádný, nebo minimálně mrtvý stromy, suchý stromy, je tady hodně cest, příjemný mech. Bláha, ten les není suchý, je tady hodně potůčků, i když to je teďka na vrcholku moc ne, ale to mi to třeba připomíná Brdy, pobytou bláhou. I když ono teďka bylo hodně sucho, tak se asi dá špatně posuzovat, ale každopádně je to, přijde mi, že třeba i víc vody než na Šumavě, což by možná odpovídalo. Jo, tak takový teplo domova, ale zároveň to působí jako velkolepě, že ty stromy jsou tady vzrostlý, teďka teda zrovna ne, ale když jsem šel ze začátku, hlavně teda ze začátku z toho Leopoldova, v té hranici, tak fakt ty stromy, jako, to byly prostě vzrostlý smrky. Jo, sice jako většinou smrky, ale fakt jako vzrostlý majestátní. Mapa mi nic neukazuje, tak nevím, co tohleto bylo, mohlo být. A měl bych teda jako obcházet nebo jít kolem nějakých bývalých šancí, tak jestli to byla vesnice, osada. I když možná teď, když vidím to číslo, tak ty číslo mě tady teďka provází podél celý týhletý cesty a jsou tam ty menhiry. Tak možná smysl by dávalo, že to opravdu tady to byla nějaká bývalá vesnice a ty menhiry jsou prostě domy, které tady byly. Teďka scházím teda od hranice dolů a půjdu mezi takovýhlemi loukama, takovýhle kule nížinkou, nivou, asi by se dal říct.
Tak jsem teďka minul vesnici Pohoří na Šumavě a pokračuju dál. Dochází mi voda. A co teda je další takový poznatek, že tady vlastně jsem zatím nalezl na žádnou studánku. A tady to je teda lužnice, která teče z nějakého jezera po proudu, ale nemyslím si nedát úplně vodu z řeky. Jednou vodu z potoka. No, instantní bramborová kašička. No, jako od maminky. No a ještě jsem vám vlastně řekl, v čem teda byly ty komplikace sem jet, nebo naplánovat tenhle ten výlet. No, chtěl jsem samozřejmě to zvládnout za víkend. Původně jsem to plánoval i na 3 dny s kámošem, ale nakonec jsem jel sám, takže v jednom jsem to úplně nechtěl mít rozložený na 3 dny. Když v současném stavu, kde se nacházím, v jaké části trasy, tak nevím, možná, že to teda se na ty 3 dny protáhne, ale nechci předbíhat. No, takže na 2 dny a problém byl, jak to jako by rozumně projít, jo? Protože nechtěl jsem prostě jenom třeba zajet do Nových Hradů a tam udělat nějaký kolečko 30 km, 20 km a zase jet zpátky, protože bych se vlastně nepodíval na ty vrcholy a zdaleka bych si tu oblast neprošel. A ty Nový Hrady, jako určitě to za to stojí taky, nikdy jsem tam nebyl, jo, asi jim budu teďka projíždět, až pojedu zpátky, ale mě prostě lákalo tady to jako v fuzovkách vnitrozemí těch Novohradských hor. Ty vrcholy dostat se na hranici a ty vrcholy právě byly zase nejvyšší, kolem těch 1000 metrů, nebo přes těch 1000 metrů, tady zase v této části, vlastně mezi Rybníkem a těma Novýma Hradama, tak beru, že to je prostě ta oblast těch Novohradských hor. A vlastně ten střed byl pro mě nejzajímavější. Navíc by tam měl být teda, nebo je tam ten Žofínský prales. Uvidím, jestli se teda k němu dostanu. Takže jsem pak se chtěl dostat do toho středu. Akorát, že tady prostě není žádná jako tráť, jo. Prostě buď ty Nový Hrady a vlastně ty Nový Hrady, on je to ještě kousek dál, vede železnice. A nebo ten Rybník, a to je zase taky prostě, nevím, 15 km třeba, 20 km teďka odsaď, jo. Takže já bych neměl šanci si to prostě za 2 dny projít, jo, z toho Rybníku do těch Nových Hradů. To je moc pěkný. Kam se prostě nejdál dostat, třeba autobusem nějakýma spojema. Našel jsem teda do toho Leopoldova, což byla vlastně konečná toho autobusu, který jel přes Benešov nad Černou, nebo myslím, tak nějak se jmenuje. No, akorát problém byl, že on ten autobus jede jenom ve všední den, jo. Takže já bych klidně i tu trasu naplánoval, že bych třeba udělal nějaký okruh a vrátil se do toho Leopoldova. Ale to bych musel jet prostě v pondělí zpátky, a ještě samozřejmě oni ty autobusy jedou 2 za den, jo, takže vlastně i jako nemusím si vybírat ten příjezd. No tak jsem prostě hodně spekuloval vlastně kam teda až dojdu a těch 35 km vím, že je na ty 2 dny pro mě asi tak jako hraniční. Je teda blbý, že jsem limitovaný tím odjezdem těch 16:40, ale pořád jsem si myslel teda, jestli se to dá zvládnout, no a při nejhorším prostě bych ještě do toho dalšího dne prostě přespal, no. Takže první lidi, nepočítám teda tu vesnici, kterou jsem procházel s tím zbořeným kostelem, jak tam byly auta, byla normálně obývaná. Že tohle to první lidi, vlastně 11:30, co jsem dneska potkal mimo teda tu vesnici. To si myslím, že je docela dobrý. Jo, na to, že jdu prostě po asfaltce, cyklostezce.
teďka teda zrovna, samozřejmě za začátku jsem na žádných takových pěkných cestách nebyl. A mám zkušenosti ze Šumavy, že tam prostě klidně na hranici, žádná značená cesta, možná skoro ani žádná cesta, tak prostě klidně v 8 hodin ráno tam člověk potká. Nemusí to být zrovna Češi, no třeba Němci, že těch Němců je v tom pohraničí víc, takže potká tam prostě Němce. Minimálně. Ale Čechy samozřejmě pak taky, ale prostě jako člověk na cestě není skoro nikdy sám, no a to nemluvím třeba o Krkonoších. To jsem byl nedávno a tam zase mazec Poláku třeba na té polské straně, no, taky jich tam taky hodně. Češi zase na naší straně. Takže už se tak nějak přibližuju k té oblasti, k tomu Finskému pralesu, nebo když vcházím do oblasti, kde jsou ty chráněné území. Tak popravdě na to už docela dost. Měl mi tak 10 kiláků. Přešel jsem ten Žofínský prales a šel jsem ale kolem. Přijde mi, že se do něj člověk nedostane. Tím spíš, že jo, teďka jako víc. Že tam budou nějaký plot prostě. A co jsem si dělal na lohu, tak ani žádný cesty vnitř nejsou. Takže možná z druhé strany by tam byl třeba trošku lepší přístup. Ale asi si úplně nemyslím, že by tam bylo jako co k vidění, jo? Že prostě vůbec jakoby tyhle ty lesy tady většinou přijdou a mě teda u té hranice z toho Leopoldova na ten kamenec. My přišli prostě takovýho typu jako pralesa, takže v pralese bude možná víc jako padlejch stromů, že jo? Protože mi to většinou nechávají. Tak jo, na tomto místě se sám rozloučím. Jsem teďka za dobrou vodou, jdu do Horní Stropnice na bus, stíhám to jen tak musím rychle. Kraví horu jsem bohužel musel vynechat, nestihl bych to už. Tak jo, díky, že jste tady byli se mnou a že jsem měl komu povídat samozřejmě. Těším se u dalšího videa. Mějte se, ahoj.